cvičit, když jsou posilovny zavřený, no co doma budu dělat, dám si kliky, vole, tím to hasne. Takže, nazdar. Dneska se budeme zabývat tím, jak vlastně cvičit, když v momentální situaci jsou trošku fitka zavřený, jo? A hodně lidí, komentářů ve skupinách, vidí vám, co mám dělat, budu dělat tricepsový kliky, břicho, kliky, na záda, nevím co, jo, bude to stačit. A jakože takový to minimalistický myšlení a jakože omezený takový to tréninkový, jakože co dělat nebo nedělat, jo. Takže v dnešním videu si rozebereme v podstatě, co vlastně cvičit doma. A nejenom s vlastní váhou, ale v lepším případě, pokud máte expandéry, tak s expandérama. A je jedno, jestli třeba venku nebo doma, jo, prostě kde máte možnost. Potom si projdeme různé variace, jo, jak prostě mít progres a takovéhle věci. Když tady bylo hezký počasí na Kanárech, tak jsem vám hnedka něco natočil, jo. Takže hned se do toho pustíme. Jedná se vlastně o můj takový ten trénink, co jsem zkoušel venku, i když jsem tam toho dělal víc, abych všechno jakoby natočil zaraz, ale můžete si to klidně dát úplně jinak, jo. Možná ten trénink, ten mám teda se píšu dole pod video, jo, co jsem přesně dělal. Potom jsem ten trénink trošku změnil, protože jsem cvičil asi hodinu a půl až dvě. Jelikož nemáte činky, tak s vlastní váhou něco, že jo. A ty s těma expandérama, takže tam děláte víc opakování a takovýhle věci, víc sérií. No a prostě trénoval jsem takhle obden, jo. Ubral jsem trošku, protože jsem zjistil, že se nezlepšuju, jak bych chtěl, takže asi tam ta regenerace nebyla moc dobrá díky tomu, že jsem vlastně dělal hodně, hodně jako v tom tréninku. Každopádně tady v tom videu mám tak trošku kaloty nebo tepláky. Nohy, prostě ty jsou schovaný v kraťasech, není potřeba nějak tvrdě zbytečně rvát. Protože nohy vlastně, to jsem ještě necvičil, to jsem prostě obden běhal, obden cvičil vršek. Jo, to bylo takový prostě jenom na udržení, prostě když je to zavřený všude, tak jenom tak jako to ono. Ale k nohám trénink určitě taky plánuju a v rozboru nebo trošku víc jako detailnějc, ale to až v dalším videu. Takže pokud nechcete, aby vám to ušlo a další jakože tipy k tady tomu domácímu cvičení, tak klikni na odběr, hoď tam zvoneček, protože očividně nechodí ani upozornění lidem, že vyšlo nějaký video. Jo, za to budu moc rád, samozřejmě vy se trošku podíváte, nebo budete mít nějakou představu o tom, jak ten trénink má vypadat, jo. Nebo co jsem vlastně dělal, na co se jakoby zaměřit, jo. Takže samozřejmě v tom videu to není, ale takový to rozehřátí a dynamický stretching tam taky padlo, jo. To už je na každém z vás. Když cvičím vršek, tak samozřejmě stretching vršku, jo. A naopak, jo, spodek a takhle. Takže jdeme na to, no. První vlastně cvik, jelikož cvičím vršek, tak všechno, aby to ocípalo, tak jsem si vybral jakože kliky. Kdo nezvládne tady s bandážema, jo, s těma expanderama, tak prostě doporučím dělat normální kliky, jo. Já jsem si dával, myslím, 6 až 7 sérií, maximum opakování, fakt nevím kolik, jo. A potom jsem si dal třeba červený expander, tak to je, nevím kolik, 7 až 15 kg jakoby odpor v plném odpružení, potom další by měla být černá, kterou zrovna jsem neměl, a pak žlutá, jo, to vidíte tady na videu v podstatě. A takový menší tip, když vlastně, tady se to trošku stopnu, když vlastně děláte ty kliky a už nemůžete, tak třeba klik dolů, počkám pár vteřinek, ještě vymášknu 2, 3, 4, 5, jo, prostě tady ten trénink do selhání je více na místě než s činkama, no, protože s vlastní váhou to se na pohodu dá uregenovat, jo. No, každopádně po těch klicích jsem měl super sérii s jakoby s veslováním, ale v sedě, že jo. Měl jsem to ostrom, jo, tohle odpor, nevím jaký tam byl odpor, možná vám to dám do videa a to už si nepamatuju. Každopádně taky asi myslím 6 sérií, jo, vždycky tolik sérií, co kliků, tak tolik sérií prostě na záda, jo, aby to bylo vyrovnaný, ne, že prostě udělám jednoho víc a jednoho míň, jo, nebo takhle. No a
když už třeba jsem se cítil slabý, tak jsem si změnil úchop, jo, třeba pod matem, jo, nad matem a takovýhle. A pokud nemáte strom, tak já nevím, nějakou prostě si musíte poradit, že jo, nebo o nohy, jo, a takovýhle věci. A vlastně snažit se ten pohyb jakoby zpomalit, nebo ten cvik. Jo, tady vidíte vlastně, že je pod matem, jak ten cvik jakoby zpomalit hezky, jo, soustředit se na všechno, střed těla zatlej a všechno takhle. A protože vlastně, když děláte tyhle cviky, teď to zase stopnu, když vlastně děláte tady tyhle cviky, tak čím víc táhnete k sobě v daném cviku s danou jakoby bandáží, s daným expandérem, tak se zvyšuje napětí, jo? Což napětí klesá, když povolujete. Proto vlastně chceme víc opakování a pořádně to procítit a takhle. Jo? Samozřejmě triceps, takže jsem si dal prostě diamantový kliky. Pokud nezvládáte diamantový kliky, tak bych tam dal nové tricepsový kliky. Jo? To jsou prostě ruce jenom blíž u těla. Nejsou to prostě, že děláte... že děláte prostě kliky a takhle, jo? Můžete vidět. Taky jsem si dělal, myslím, 6-7 sérií po max opakování. Jo? Měl jsem prostě sestavený to tak, že budu mít prostě dva cviky na hrudník a dva cviky na záda. Jo? Na záda to byl vertikální a horizontální cvik. Jo? Tady můžete vidět teda ten vertikální, což bylo vlastně kus dřeva v parku. Tak jsem se tam zaháknul nebo jakoby zavěsil. Že jo? A takhle jsem si včera kvůli procítěně taky ty záda. Nic lepšího nebylo, takže tam u toho sedím, jako bych jezdil na koníčku, tyjo. Jo. A to jsem vlastně potom si dal na konci, na hrudník, jenom tak jsem cítil jakoby rozpašky, ale jakože s tady tímhle, s tou žlutou bandáží, tyhle bandáží, expandérem, jo, to je jenom tak prostě na pořádný procítění, jo. Takže nic jako, co se musí, to jenom já jsem si tak dál, jakože taky, myslím, 4 série. No a pak jsem se vlastně posunul na... Nevím, myslím, že zhyby jsem si nenatáčel, ale když jsem dělal zhyby, jak tam vidíte vlastně nahoře ty dřevěné kusy, tak tam jsem se zachytil buď pod matem nebo nad matem, anebo vlastně, jak tam byly ty kusy vlastně vlevo vpravo, tak třeba tak, jo. Potom další cvik vlastně, to už se dostáváme do druhé fáze tréninku, kdy už to byly jakoby ruce, jo, ramena, zadní delty a takhle. Tady je vlastně nevýhoda toho, že si musíte fakt dbát, aby vám ruce šly stejně, jakože máte tyč, máte jenom ty expandéry. Takže já jsem se sledoval třeba v tom slunku, jakoby ve stínu, že jo. No a superserku s bicepsovým zdvihem, s expandérem samozřejmě. No, tenhle úhel jsem trošku nevychytal, to nevadí, to se napraví. A prostě ruce dát v superserii, jo. Triceps, biceps. Samozřejmě nemusíte dělat extenze přes hlavu, ale můžete si vybrat jiný cvik, jo? Třeba tricepsové pushdowns, nevím česky. Jinak potom tady můžete vidět vlastně, jak jsem už nemohl, tak vlastně jsem dal ruce vždy dopředu a lokty si opřel jakoby o břicho, jo? Téměř o boky. A ještě pár opakování jsem vymáčknul ze sebe. No a pak vlastně jeden z posledních cviků byly vlastně zadní delty, takhle jsem si měnil třeba výšku, jo, kam jsem to táhnul, jestli na hlavu, na čelo, na nos, na pusu nebo níž, jo. A super série, teď nevím, jestli tam padla, jo, s rameny vlastně, no, padla, jak vidíte. No jenom tak, jakože nemusel jsem, že už jsem dělal jakože dost koklíků a takhle, no, ale chtěl jsem se taky zaměřit z posilovny, že jo, ještě na ramena, takže jsem dělal tenhle cvik. A to už jsou jenom každý asi 3 nebo 4 série, přesně si to nepamatuju takhle z hlavy, takže vám to budu muset dát jakoby pod video, jo. A pokud vlastně budete mít pauzy max 2 minutky, jo, a tohle pojedete v super sérii, tak nevidím, že byste měli ten trénink odjet za víc než hodinu a půl, jo. Určitě to bude intenzivní, no. A jinak pak ještě teda tady nakonec, jak jsi tomu říkal, pullover na záda, lat pullovers, nebo něco takového. Jenom taky, no, prostě na to procítění. No, každopádně tady potom máme menší feed, collaboration s Unicorn Gains, tady můžete vidět vlastně její domácí
verzi cvičení, jo. Plná workout na záda, takže jste viděli vlastně před kolonou, to jsem v tom svým nedělal, ale taky zařazuju jako variaci cviku. No vlastně to je ta červený expandér, který je jakoby ten nejslabší zřejmě, kdy záleží od koho to kupujete. No, jinak tady vlastně startování sekačky, že jo. Nečím na ten zadek. Jo, tam, co to je za auta v tom Top Gearu? No, v podstatě Unicorn Gains má taky dobrou knowledge o cvicích a takhle, takže jí tam taky hoďte odběr na Instagram, jakože follow teda. Jo, aspoň tady se využijou dveře, že jo. Vidíte, na těch mojich by to třeba nešlo, pokud bych tam neměl třeba nějaký záhyb nebo něco, o co by se to drželo. Případně si tam dát tu bandáž, že jo, a dveře zavřít, jo. A vždycky vlastně dávat si pozor, aby ten odpor na každé straně byl rovnoměrný, jo. Vždycky se jako jistí, že to je stejná vzdálenost a takhle. Jo, bonus, co to je? Bum ass deadlift, bad deadlift jsem chtěl říct samozřejmě. Jo, a tady něco říká, to vám tam taky dám. Tady jsou teda rumunský mrtitahy, což je na spodek, jo, gluťák, neboli zadek, hamstringy. To už je vlastně silnější expandér, a nebo můžete, když to nechcete držet v rukách, nebo cokoliv, tak vlastně za krk, jo, to je taky možnost. Bad girls na prdelku, no, ok, to znáte, ne? Bad girls, nohy od sebe, good girls, nohy k sobě. Tak teď už to znáte. Boy band, ne, to je booty band, ok, to jsem si splet, to není idea. OK, takže protein do ručky, batoh, jo, a dřepuje se. Pokud nemáte samozřejmě třeba nějakého přítele, který uzvednete, nebo přítelkyni. Dobře, 50-60 kilo, není moc, u některých možná má 70-80 nabouchaná, nebo overweight, co my víme. Takže je využít na trénink, jo, vždycky, hele, Máňo, skoč mi na záda, potřebuji dřepovat, jo, takže určitě tam budete dělat třeba, nevím, opakování po 20, jo, po 15. Jo, tady leg extensions, paráda, na židli. Očividně range of motion je trošku zkrácený, ale tak budiš. Jsem hrozně ráda, že se vám to líbí a že jsem vás pobavila. A máte to v highlightech a během týdne se budu snažit doplňovat další partie. Každopádně příště, až natočím a rozeberu trénink, co se týká noh a spodku, tak aby vám to neušlo, tak tam třeba, nevím, práskněte odběr a takhle. No, tak to by bylo asi všechno. Tak u dalšího videa, snad pomocního, jak cvičit doma, bez činek, jo? Čau.